Panstvo, únor je za náma a pro nás to může znamenat jenom jedinou věc. Přesně tak, před náma jsou únorový Power Rankings. Desátý místo Nashville Predators po novém začátku a vstupu do sezóny nás vlastně už 4 měsíce trápí vlastně ve své houpačkové sezóně. Ty výsledky se střídají, dobrý období střídají špatný, nicméně trade deadline si myslím, že se Nashville povedl a do desítky pořád patří. Devátý místo Pittsburgh Penguins, za mě takový spící obr, což je rozhodně pozice, kde se teďka ten manšaft nachází, řekněme. To tým, který s těma výkonama musí pořád ještě bojovat o to, aby prostě měl to playoff nějakým způsobem jistý, což rozhodně není dobrá zpráva pro všechny týmy na předních příčkách v jejich konferenci. A zároveň je to tým, který má takovou tu auru, který ho prostě do playoff, ten tým do playoff nechceš dostat. Je to tak. Takže z tohohle pohledu a síla kádru devítka. Osmý místo New York Islanders, velký překvapení týhletý sezóně, už jsme se o tom bavili, ale pořád nenarazili a proto jsou na osmém místě. Mají výbornou obranu, vedou ligu vlastně v počtu obdržených gólů na zápas. Přesně. Vyrovnaná dvojice gólmanů, výborný defenzivní systém a nemají problém dávat góly. Osmý místo. Sedmička, Washington Capitals, obhájce Stanley Cupu, klub, který únor měl, dá se říct, jako na houpačce. Bylo tam několik proher s týmama, který jsou na mimo playoff, jako například Buffalo nebo Anaheim. Nicméně Washington je klub, který se na ty klíčové zápasy rozhodně připravit umí, nebo to i ty zkušení hráči tam prostě jsou, to je jedna věc. A druhá, na konci února začaly sérii, která vlastně trvá až doteď, a to víc sérii vítěznou, takže prostě vypadá to, že se na konci února probudili z zimního spánku a tlačí to teďka směrem playoff. Sedmý tým, Ovečkin jeho družina. Calgary Flames, šestý místo, tým, který bojuje se San Jose Sharks o jak první místo v divizi, tak první místo v konferenci. Bude to důležitý i pro jejich šance do playoff, kdo nakonec uzme to první místo, protože ten druhý tým nejspíš půjde na Vegas Golden Knights, který posílili a nebude to lehký úkol, takže proto je máme na šestce. Na pátém místě další kanadský tým, Toronto Maple Leafs. Je třeba říct, že silou hlavně toho útoku a silou těch men jsme zařadili takhle vysoko. U nich platí nejvíc asi z těch týmů, kterých jsme teďka řekli, že to je houpačka za únor. Opravdu ty jejich výkony jsou nevyrovnaný. Byla tam dokonce i série tří zápasů v řadě, který prohráli. Na druhou stranu je třeba říct, že síla, když je ty na útok, tak síla na postu středních útočníků je prostě nesmírná. A do playoff je to klub, který je nepříjemný, ale je třeba říct, že pravděpodobně dostane Boston Bruins v prvním kole. S největší pravděpodobností. Minulý rok na nich pohořeli, 4-3 prohráli na zápasy, takže bude hodně zajímavý sledovat tuto sérii. Nechci říct, že to na ně neumí, ale bude to zkrátka zajímavý. Na čtvrtém místě je Winnipeg Jets, tenhle ten tým se stejně jako loni pokusil při uzávěrce přestupu získat posilu do středu svého útoku a podařilo se jim to, protože z New York Rangers přivedli Kevina Hayese a tenhle ten hráč je velmi dobrým doplněním, protože to je hráč jak do přesilovky, tak do oslabení a celkově do hry 5-5, takže velmi dobrá posila, myslím si, že Winnipeg Jets můžou jít hodně daleko. Třetí místo San Jose, kluci z Kalifornie, zkrátka osvíceným sluncem, tlapou. A je to i přesto, že se jim zranila největší letní posila a jeden z hlavních dvou obličejů vlastně jejich obrany, je Erik Karlsson. Tenhle ten hráč je prostě na sidelinách, nicméně jeho situace podle mě přesně vystihuje situaci San Jose jako celku. Do playoff by měl být zdravý. A to je podle mě věta, kterou se v San Jose řídili přes celý rok. Vyladíme to do playoff. A to se povedlo. Protože jednak jsou teďka na špičce, na úplný špičce západní konference před Calgary Wobot a hlavně hrajou prostě hokej, který vede k výhrám. A nic víc prostě nepotřebuješ. San Jose. Na druhém místě je Boston Bruins, tým, který si připsal nejdelší sérii se získáním bodu v řadě. Tahle ta série čítala 19 zápasů a i přes zranění Davida Pastrňáka ten tým válcuje jednoho soupeře za druhým a až se ustraví David Pastrňák, tak budou do playoff neuvěřitelně silným a nepříjemným týmem pro každého soupeře. No, dámy a pánové, první místo a to je po třetí za sebou Tampa Bay Lightning. Tampa Bay Lightning takzvaně dominuje, dá se říct. Je to jediný tým v celý NHL, který s těma výkonama už teďka po 70 odhraných zápasech zajistil playoff spot.
únoru na tom neubrali, naopak, prostě válcovali jednoho soupeře za druhým, plus to, co se možná čekalo od Nikity Kučerova, že nějakým způsobem zpomalí z té bodové produkce, dá se říct. Naopak, 14 zápasů, 25 bodů, Tampa, přátelé, je na prvním místě zaslouženě, my jsme rádi, že první 3 měsíce byly změny a teďka se to trochu ustálilo, Tampa, první flag. Tak to byly předposlední power ranking za základní část NHL, nás už čeká jenom jedny, ty březnový. Nepředpokládáme, že by se něco mělo změnit na úplném čele, protože Tampa Bay Lightning je hodně suverénní a tam by se muselo stát docela dost, aby jsme se sadili z prvního místa. Nicméně druhý až desátý flek je pořád hodně zamotaný. Přesně tak, dejte nám vidět v komentářích, jestli jednak souhlasíte s tímhletím měsícem, ale hlavně kdo by mohl být třeba druhý. Za měsíc březen, řekl jsem to správně. Jo. Lajky, sdílení, komenty, taková ta klasika, přátelé. Mějte se.